Je tu, hej, jeden. Nice, nice, nice. Je tam druhý úplně vzadu v té uličce. Schov se, schov se. Přicházím napravo, jde tam. Dávám granát. Myslím, že jsem ho trefil dozad, ale úplně si tím nejsem, běž. Jo, řve tady. Nice, ho dodělal prostě, ty vole. Mě sralo to řvaní. Vidím ho za dveřma, je vpravo, bacha. Je tu, hej? Doufám. Jsem tam střílel přes zeď trošku. Jo, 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 jo. To je ten Brixley. Je du, po něm. Jdu levou. Dobrý, čisto. Já se musím přebít. Aha. Přebít to. O, mně se líbí aj jak, když máš tu helmu, tak se změní ten... Jakože ten jeden vychází. Toho jeho hlasu. Jeden vychází proti nám. Ale nevím, jestli bude ty dveře otvírat. Vidím, vidím, vidím. Já bych to zkusil otevřít jenom takhle. Jo. Počkej, tak já to možná zkusím kicknout a připrav si granát, kámo. Nebo chceš rovnou střílet? Možná střílet radši, ano. OK, takže... už to nejde kicknout, já musím z téhle strany. Poslední dva náboje v zásobníku a dal jsem ho, ty vole, mě je zle, ty vole, ještě... Že tam aspoň byly ty náboje. Mm-hmm. Pokud došla munice. Čisto vlevo. Já bych si mohl taky zkontrolovat, já mám plno dobrý. Čisto na recepci, kde je to. Ty pičo, aha, tak ne. Ty pičo, co ono to nesejmulo. Je dole, si myslím. Teď vidím úplnou píču. Ale jo, je dole. Mě to sejmulo, ten můj granát. Počkej, jak já těmu... prostě, já se musím naučit házet granáty, kámo. Hej, kámo, ale to... Já se to hodil do té místnosti a ono se mě to odrazilo přímo do ksichtu. Hej, ale to nejsou jako výbušný, jako to jsou granáty jako flashbangy a ty... Nevím, no. Bez marování, ty hajzle. A tady no to... někdo otevřel dveře. Mhm, je tam. Je tam, je tam, házím granát. Taky. Do píča jsem se tam. Vyhýloval jsem se, fuj. Už jsem myslel, že se nestihnu zase ani vyhýlovat. Nevím, jestli je po něm. Není. Není. Dobrý, máš ho, máš ho. Už jo. Já jsem si říkal, že ty dveře tady nebyly otevřený, ty sračko. Takže ve pořád. Jo, je tam. Dobrý, tu hej. Tamhle je další na konci, vlevo na konci. Píče, já už jsem se nestihl vyhýlovat. Kurva, tohle bylo tak dobrý, kámo. Kurva, já jsem tě měl kryt dřív, protože já jsem si tě sejmul teďka. Ale škoda, tohle bylo tak dobrý, to se mi tak líbilo teď. Jo, no. Jakože fakt mě to baví. Jo, píče! Píčus! Měl jsem počkat na tebe, já jsem kokot. Protože on byl přesně, no přesně tam. Aha. Pravo. A on, ne, on totiž nebyl vidět, on byl zase za tou plachtou, kokot, vyjebanej. Vyjebanej! Pičus. Pičus ješ. Je tam na konci. Ne, je zlatý, vole. Jiná fašírka. Down. Ty seš co? Lol. Já myslím, že to byl civilista, nice. Ty pičo jebe ti. Já mám zlomený nohy. Já nemůžu kopat do těch dveří. Mě to napsalo, že nemůžu kopat se zlomenou nohou. To co, ty piče, no tak to je dobrý fail, to se mi ještě nestalo. Já mám mít jakoby tím středem, jak vlastně ty chodíš normálně, anebo až tím zadkem, ne? Ty pičo, tady se bude vřít dveře, a tady hnedka je. Hovno. Dobrý, je tu, hej. Tak tohle se mi stalo poprvé. Takže možná bude vřít ty levý, bude vřít ty levý, ať se za ně můžem schovat. Ne, ne, kámo, mě je zlé. Chceme je odevřít, on to kikne, no tak jo. Co to je? Zpátky k nám,
Krach. Byl trošku fejlík. Já tam taky jeden mrdnul. Ale mám lepší úhel na to, tak taky k nám? Ne, ne, ne. Jdu tam. Se zdává. Ty pičo, ten se nevzdává. Kámo, ten tam jak naběhl? On nás... V oba dva vyndal. Kokot, já jsem ho vůbec neviděl. Merku mám. Je dead. Jo. Ty pičo. Nice. Někoho slyším. Ne. Pušu pravo. Au, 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 au. To byl bleeding. Ještě je živej. A házím mu tam granát, jo? Aha. A to pušu zprava celou dobu. Mhm. Uh-huh. Kurva, kde on je? Nešel do těch dveří? Jo, šel. Vyběhl z nich teď. Vyběhl z nich teď. Dostal headu. A on mě stihl dát hit, ale odkud do píče? Odkud mě stihl dát hit, kámo, když já jsem byl za stěnou? No ale asi to musíme odevřít, protože to píkování předtím fakt nevyšlo, no. Ale ty tam vyšel druhej a krosuje to, jde jakoby zpátky. A ten taky odchází, může mít, zkusíme to, pokud se než se vrátí. Do píče. Bacha vpravo, budou tam dva. Ty vole, to jsou... Yep. Ty vole, ten stojí přímo proti mě, takže... Teďka, takže bys možná viděl a nečumí na tebe. Teď už čumí. Dobrý. Do píči, co se tam děje? Vzadu? Vůbec nevím. Jdu zprava, kdyby to někdo obcházel. Házím granát. Aha. Fuličce. Je dole. Otevření dveře, bacha. Vůbec nevím, jestli tam někdo je, kámo. Není. Není, tady jsou ty dveře v prosu zavřený. Bacha, kurva, kde? On nás zas vyndal oba, chápeš to? Jeden prostě. Bacha, vidí o tebe. Ne, nevzdá se prostě, čurák, vole. Druhej. Je dole. Paráda. Moc hezký. Dobrý, jsme... Jo, to jsme ulička čistá? Jo, tam je akorát... Ne. Jede. Kukut. Jiná hlava. Nice. Tak, kdo tam je? Jo, a není dole. OK, kreju ten vchod. Dávám si ještě. Heal. Já ti vystřídám. OK. Pušem. Aha. On přebíjí. Pušem? Jo, já musím taky přebít. Nevím kde. Tady. Z druhé strany. No tak stopni to bleeding. Ne. Dobrý. Kde je? Píčo. Já bych šel úplně zezadu. Vysral bych se na tu střechu a šel bych úplně zezadu. Bacha. Žiješ? Jo. Ne, nežiju. Hracha, ty vole. Ty píču. On si prostě počkal, kámo, ta... Tuhej. Měli by být dole oba. Mhm. Bacha, vychází z těch otevřených dveří za tebou teďka. Mě tady bude kropit přes tu, já mu tam hodím granát. Smrtka. Pěkně vyběhl sráč. Zabil jsem jednoho bezdomáče, no, ale... Co už?
Jeb. Ještě je tam další. Záda jsou dobrý. Jo. Uj. To P90, to je prostě mašina. To jo. Otevřeno. Aha, bacha, bacha. Malinku. Nikoho nevidím zatím. Taky ne. Tady je to čistý. Pičo, ten mi tam abych přímo hlavou, vole. Do ty střely, úplně přesně, vole. Do píči, ty jsi člověk? Jo. Jdou prostě záda. Zleva střílí. Zleva? To jsem čekal, že zprava. No tak tam hodím, vole. Já jsem prostě vyšel směrem vpravo a neviděl jsem absolutně ani hovno. Jo. Jo, bring order to chaos.